Slavnostního ocenění se dočkaly složky integrovaného záchranného systému. Pamětní medaile tak obdrželi policisté, záchranáři a hasiči, kteří se začátkem tohoto roku podíleli na záchranných akcích u těžké dopravní nehody linkového autobusu u Horoměřic a u požáru hotelu v Praze 2. My jsme prostě jako za hlavní město Prahu se snažili ocenit, protože je známo, že hlavně třeba policie České republiky a městská policie většinou je kritizována za cokoliv, ale já si myslím, že je dobré všem těm jednotkám IZS prostě jim dát najevo, že si jich vážíme, jejich práce a prostě oceňovat. Není úplně běžné, aby si na naší práci někdo vzpomněl, a o to jsou naši záchranáři, záchranářky, lékaři, lékařky, operátorky víc motivovaní k tomu dál dobře pracovat, když vidí, že ta její každodenní práce, kdy na nás většinou, a je to tak dobře, každý ráz zapomene. Takhle je pro ně zpětná vazba velmi důležitá, i pro mě, že vnímám to, že skutečně tu podporu města máme. Kdyby nebylo těchto jednotek, tak máme podstatně více obětí u těch událostí a díky právě jejich příkladné koordinaci jsou schopni nám pomoci v těch velmi těžkých situacích, takže Praha si to velice váží a Praha je na ně hrdá. Slavnostní předání medailí proběhlo v prostorách rezidence primátorky hlavního města Prahy, kde se sešlo kolem 200 členů integrovaného záchranného systému. Kristýna Svobodová, Televize Praha.